Dnes mi video bude osnávat divný věci. A budeme tomu dávat body z deseti. Od deseti prostě. A budeme vám přikrát, ať to zkusíte, nebo ne. A jinak toto bude náš kanál. Dáme to na YouTube. Odběry, lajky, budu moc. Dejte nám odběr, like, moc. Budu moc rádi. Ano, ale jste tak vám ne... Ale dáme vám taky třeba. A jestli takhle počkat? Pokud máte. Jo, hajo. Mikin. Takže, Matka se udělá přesně. První máme Vysočinu a Nutellu. A taky si to uděláme jako pánku. My jsme to sice ochutnali, ale jsme byli na tu příchuť a to je jedno. Prostě máme dělat, jak už to nezbyslo. Ale ještě jsme neříkali body. No. Musíme si udělat to ne. Já jsem ještě dobře. A čekej. Čekám si ještě. Čekejte. Tak jsem si to nějak nalazala. Takhle, prostě to je jedno. Přijďte, dáte. A fin, tomu dávám. Je to takový sladko-slavý. Ale dávám tomu 8 z 10, nebo 9. Já 10 z 10. Já 9 z 10. Jako já. Co? Jsi řekla 8 z 10. No a já jsi řekla 8 z 10. Ale tady určitě budeme dát takový, nebo soutěže. A nebo co si prostě kopíme, tak budeme dělat takový ochutnářky. Na YouTube. Jo. Já se poslední. A musíme zkusit další. Tak jo. Takže já jsem vybrala zase zkušetinu s ketchupem, to jsme ještě neměli. Tak fajn, já nejprve. A doufám, že to nevystříkne. Já dám na každýmu, jo. Protože, takhle káče, jak lepší. Jo, aha. A, tak už stačí. A zabal si to. No, no. Aha, tak teď. Na to stav. Zabal si to. Okay. No a? Co mi dál, nevím. Tak počkejte, já vám to tak Já nevím, jak se to otáčí. Tak takhle. Já to mám takhle, až to máme takhle všichni, já prostě si takhle jak zabalí. Zabalí, jako zase palčím. Já už mám takhle, dělejte. Tak, tři, dva, jedna. Kolik? 30. Hnusný. To vám nedoporučuju. 30. Je to vůbec jako bá, to jsem udělala. No, 0 z 10. Jedna z 10, jako už je nějaká chuť tam je, ale... 3 z 10. A tak to je. Dobrý. Já se to potřebuji zapít. Okay. Já tam mám jo, vlastně já už jsem vypojela. Sá, já k tomu dávám 10 z 10. Je to chutná. Co děláš na mě? Sá. Ale mám... Tadělá. Já jsem zkudala, aby nás udělali domoče, ale já dopustím. Takhle. Teď jde vypínat Káča. Takže Káča už vybrala. Sýr ze sýra. Ale Káča, kdo by to ukazuje? Tady je sýr. Tady a tady plátko je sýr. Kváli, jak to bude chutná. Fuj, já si nemám, protože nesnáš tím plátkovým sýr. Ne, každý jede takhle a kousek. A musíme to... Díky. OK. Jo, dobrý, dobrý. Takhle. A jak už je to, aha. To musíš si, ne, to je to vlastně. To je to, okej, ne. A váš to? Ochutnávám. Marka, musíš čekat. Ale jako samotný. No, to je neochutnávám. Už tak? Jej. Počkej, jdeš si to jenom takhle najednou. Takhle jednou si to přeskočil. Tři. Dva, jedna, tak. Já tomu dávám 2 z 10. 2 z 10? 2. 2, Markita dává 2 z 10, ty Káča. 5 z 10. 5 z 10 a já, na to, že já mám ráda hodně sír, třeba jakože plátkovej, a jí dávám moc nemám ráda. Jo, my jsme to ukázali. A jí dám, já jsem to ukázala. Aha, to je jedno. A jí dám jako, to je takový zvláštní, takže tak 4,5 z 10. Nebo jsme to nechutnali. A teď jsme to ochutnali. Tak to bylo nejhrusnější. Pro mě. Ale ten je dobrý. Takže 4,5 z 10, 2 z 10 a 5 z 10. A jdeme na další, co vyběru já. To by já to dělám. Takže mám tady lžičku. A budeme ochutnávat tady ten cír, co babička koukala. Jsem trošku pohořený, ale jakože... Kde? Jakože první. A počkej, ne, Káčo, ukrdím.
Oni miluje takový bublinky. Sám se z toho milují tu vodu. Kačo má ráda. Kámo, bublinky. Každý má jednu bublinku. A dost. Bublinky já miluji. Takže, první matky tady nejdočka. Pak já. Jo, bublinka, bublinka. Jo, bude jako já nevím, jestli mám jednu bublinku. No? Bá, matky, ty ochutnávají ty? A neříkej ještě vody. Bude, musím říkat. Počkej, si chvíli. Nemusím si to ukusovat, že to je kusa. Ahoj, má. Dostaj si. Fůj moc maska. Jo? Počkej, kačo. Fůj. No, teď ty kačo. Jako na začátku. Počkej, no, počkej. Ne, ale to je tři marketa, na market. Na začátku je vždycky takový hnízný a potom to začíná být dobrý. Takže tomu dávám jo, jo. Asi 9 10. Jak jsem toho ohlížel spí, no. Já tomu dávám. Takže marketa kolik to 8. Dávám? Já 8 zasadil, 8 zasadil. 9 z 10 až 10 zasadil. Ale spíš 9 z 10. Já 8. Bolíc, bolíkově. Tak si mělám být, já jsem dostal být. Vypadá to jak pudding, že jo, když si jako, že si to otevřeš a pak... Nebylo. No. Ne, první to zkousej. Tam jde hodně cítí hlíko a já bych to nemám ráda. Já. A pak, když to ale rozkoušeš, tak máš. Tak to je dobrý. Nula z deseti. Ty jsi debil, protože... No a teď zase... Já. Aha, Markéta. Markéta, to je to. To je pastika. Hej, ale... Ne, nech to bejt. To se bejt. To je pěkná. Ty byla. No, spadla telefon. Koukej, tak to už máme. Tady máme sír. Tady. Tady. To je. A tuto si to opíráme, protože to vypadá. Jo. Yeah. No, a můj telefon, lidi, dink. To vidíte, já nevím. Okej, okay, tady, moje tapeta hezká. A počkej. A co? Ještě to bylo na půl hodiny vybírá, jako. Ano, my to natačíme. Máš to moc blízko u sebe, to vůbec není fér. A ty... To promiňte, to jste něco slyšeli. Oh. No, ale vidíš, že tyhle stopy tohle. No, počkej. To nemůžeš stopnout. Nemusím. Dobrý, no. No, a k sobě. No. Tak to si to... Můj salám. Ty jsi, aha. Ale ne. No, aha. No, tak salám. Pak salám ukryla. A k tomu dáme... Tak ten dobrý syn. Ten? Jo, tak ten dobrý. No, kde je ta žilce? Tady. Takže. Tak jsi to ochutnala? Ne. Máš štěstí. Tak on si to hezky rozmažete. Co ty dělá? Já bych to rozmažila. Jako kdyby to bylo rohlí nebo chleba. Nebo houska. Nebo to. Vše. Rozmažte si. No, jsem něco dělka, ty vole. Ty mě s tou dělala. Počkej, já to... Já si to vlastně takhle, to. Počkejte, já to jdu zatím uklidit. Ne, ne. Ne, nechy, já to víš, že jo. Ne, ale za mě to na nervy, jak tady je to. Hodně bodlivý. Mě taky. Nejsi sama, kamče. Ty ten cír miluju. Já taky. Marketa. Víte na mě, jsme na šanci. Oh. Jsme na šanci. Sabino! Bále, ještě ne. Já bych se tě načopala hodně dobře. Aha, dobře. Tři, dva, jedna. Pět, let's go. A. No, říkajte. Deset, deset. Kačo? Mám kačo. Kdybko, máme Nikyho! Hej, 30 z 10, ale. To je náš pejsek. Klasa. A 10 z 10. Tuto, a to je náš pes Liky. Ano. Jo!
Teď já vybírám. Robočka. Takže teď budeme končit. Jestli jste dokoukali celý toto video, dejte like, follow, odběr, všechno. A jedno, až budete chtít, tak dáme room tour. A jsme zpozdě, ale bydlíme v Malesicích, což je jako by taková vesnička. Počkejte. Vesnička prostě. Ale toto hezký, máme tuhle naproti krávy, můžeme krmit i ovce. Což je hezký. A další video, dejte like. A to se říkala, že bylo. Ne, počkej, aspoň dejte 10 000 lajků, prosím. A odběr. Aspoň těch 10 lajků. 10 000. 10 lajků. 10 lajků, okay. Matku se z toho vážit a hlavně to follow. Tak jo, ahoj.